Ahoj. Ahoj, vítáme vás u dnešního videa a dnešní video bude zase takový trošku historický a budou to významné osobnosti, které něco dokázaly Bulharsku. Jako Češi a Slováci, kteří něco dokázali v Bulharsku. A vy nemáte ty historické videa moc rádi, ale nám to přijde škoda. Takže já budu stejně natáčet. Jo. No protože prostě, když už chcete do toho Bulharska jezdit, tak musíte vidět i něco z historie. I něco jiného, než nějaké jako typy, kde se levně najíst a jako šetřit na dovolený. No, ale mohli bychom příští video udělat o bulharské historii, o nějakých slavných Bulharech, aspoň tak nějak něco o nich říct. A ono se vám to bude hodit, až budete dělat zkoušky na občanství. Jo. Je to občanství? Tak. A dneska to budou teda český, slovenský osobnosti. Nebo jenom český? I slovenský asi. Asi jo. Začalo to teda v roce 1878, kdy se do Bulharska přestěhovalo hodně Čechů a Slováků z tehdejšího jakoby Rakousko-Uherska, aby tedy podpořili kulturní a ekonomický rozvoj. No a jedním z těchto těch lidí, kteří se přestěhovali do Bulharska, tak byl historik Konstantin Josef Jireček. A ten to dotáhnul docela jako daleko, jo? Protože se mimo jiné stal i ministrem školství. Ministrem školství, ano, dělal nějakou dobu ministra školství v Bulharsku. Takže když je člověk ministrem školství, se musí si docela dobře naučit ten jazyk, ne? No on pravděpodobně uměl bulharsky asi na velmi, velmi dobrý úrovni, no. Takže nepodceňujte to, učte se bulharsky. A byl to teda český historik a bulharský politik. Počkej, já mám tady i fotku. Teda proč nás zaujal, nebo kde my jsme jako na něj vůbec přišli, tak 3 kilometry od nás je vesnice, která se jmenuje Jireček a je pomenovaná po tomhle člověku. Takže chápete to? 3 kilometry od nás? A má svoji vesnici, no. No a pozor, už si tam koupila je nemovitost nějaký Češi a další nemovitosti tam máme v nabídce k prodeji, takže by se z toho skutečně mohla stát jako česká vesnice. Jo, a tak to by opravdu dávalo potom velký smysl. Mm-hmm. Jinak jako samozřejmě byl to i historik, který se zajímal o dějiny Bulharska, že o co asi tak zajímal se o vykopávky a tak dále. A pozor, tady píšou, že jeho disertační práce nesla název Dějiny národa bulharského a vyšla česky a německy v roce 1876. V ruštině vyšla 1878 a v bulharštině 1886. Jednalo se o první kompletní bulharské dějiny. A to napsal Čech, jo? No. Zdra smutný. Právě je zajímavý, že historii bulharských dějin na to objevení i na prostě to proslavení se podíleli hlavně Češi. Mimo jiné tady Konstantin Jireček a pak samozřejmě to byli další, o kterých si řekneme taky, to byli bratři Škorpilové. Mhm. A on se teda nejdřív stal tajemníkem ministerstva školství, později jeho ministrem a pak se stal ředitelem Národní knihovny. No. Pracoval na výstavě státní tiskárny, zřízení vzdělávacího systému a přípravě kvalifikovaných učitelů. Do Prahy se vrátil v září 1884, takže jak dlouho tady byl? To tady zase nebyl tak dlouho. Co? Jako pár let tady určitě byl. No počkej, že on tady v roce 81 napsal tu práci a v roce 84 se vracel už zpátky. To tady byl 3 roky? To byl Bosna. Asi přijel nějak v těch letech 78. 81 už byl ministrem školství. A další, koho tady máme, tak jsou teda bratři Škorp...
Škorpilovi. Škorpilové, no. A on má fakt vtipný jméno. Jeden se jmenoval Karel a druhý se jmenoval Hermenegild. Co to je za jméno? No počkej, tak oni byli ještě tři. Ne, ne. Byl Karel a Herman. A nebo on se jmenoval Hermenegild, asi jo, no. On se jmenoval Hermenegild a říkali mu Herman. Aha, no vidíš to, no. Mám tady teda taky fotku. Tady jeden. A tady druhý. A to byl jeden z nich, Karel, byl archeolog, který objevil první bulharské hlavní město Plisku. No objevil ho, protože ono bylo samozřejmě už dávno pohřbený pod... že jo, takže on ho vykopal, jakoby, no, nebo prostě určil, kde je a je tam kopal a našel ho, no. Tak. Aha, fakt. No, už neexistovalo, že jo. Hele, on studoval v Pardubicích. No. Od roku 1882 působil jako profesor na různých gymnáziích v Bulharsku. No takhle, když chceš učit na gymnáziu, tak musíš taky perfektně mluvit bulharsky, ne? No určitě. V Plovdivu, ve Velikotarnovu, Ruščuk a Varna. No tak, jako se u nás. Zkoumal bulharskou krajinu, zejména z archeologického hlediska. No a... proč je po nich pomenovaný to... Škorpilovci. Aha. No, je to po nich pojmenovaný prostě jen tak, jako samozřejmě mohli... to... jen tak. Pojmenovat asi Slovenské pobřeží, ale... ale tak dostali aspoň vesničku... vesničku u moře přes... no. A... jako jinak jsou v Bulharsku hodně vážení, jako prakticky... No a ten druhý, ten Hermenegild. Ten Hermenegild od roku 1880 působil taky na gymnáziích v Bulharsku a také se věnoval průzkumu a popisu květeny, geologie a nerostného bohatství země. Je po něm pojmenováno několik druhů rostlin? No. Jakože on ty rostliny pomenoval, nebo ty rostliny se jmenují Hermenegild. Ty rostliny se jmenují asi Hermenegild. To je vtipný, už jste někdy slyšel o takový kytce. Já ne. No nicméně, oni oba až do svojí smrti teda žili v Bulharsku. Zemřeli oba ve Varně. A jeden zemřel v roce 1923 a jeden v roce 1944, takže za ten jeden žil o 20 let díl. No, to se dožil požehnaného věku. To teda jo. Karel, no. A založili archeologické muzeum ve Varně. Byli jsme někdy v archeologickém muzeu ve Varně. Budeme se tam muset podívat, no. Mohli bychom se tam kouknout. Tak to ale dostává úplně jiný rozměr, když víš, že to založili Češi. No, ale jakoby obecně jsou hodně bulharskou uznávaní, no. No, tak to jsou takový jména, který jste už možná mohli slyšet. Buď to od nás, nebo že jo, pokud těch škorpilovců se jezdí na sluneční pobřeží, dejme tomu. No a pak tady máme ještě taky nějaký jako míň známý lidi. Mhm. A jedním z nich byl třeba Jiří Prošek a celkově jako jeho rodina. To byly nějaký stavitelé, tady píšu stavitel, ekonomický a kulturní aktivista a veřejná osobnost, který si vybral Bulharsko za svou druhou vlast. No. A byla to teda celá jakoby rodina a oni... tady v Bulharsku založili pivovar Ariana. Pořád se tam vaří pivo? To nevím. Letos uplyne 170 let od narození. To je otázka, z kterého je tohle roku, že? No, každopádně pivovar Ariana. Říkám to něco? Jako oni mají celou svou stránku, já jsem se koukala na tu stránku a tam jsou jakoby i fotky a tak jako celý tý rodiny a celá je o tom stránka, o tom pivovaru a to. A vůbec mě nenapadlo, že taková jakože velká firma, nevím jestli pořád ještě jsou aktivní, nechci se podívat.
No vidíš, to mě nenapadlo, no. No ale jakože oni, jak byli jako ty stavitelé, jo, tak oni tady toho strašně moc... Mají na svědomí. Strašně moc jako mají na svědomí, jo. Já nevím, jestli jako přímo to stavili, nebo se prostě na tom nějak jako podíleli, jo. Takže první kapitálová tiskárna. Pivovar bratři Proškovi. Takže ten pivovar se postavili. Sofijské hlavní nádraží, Lví most, Orlovský most, památník Vasila Levského, potom nějaký asi kostel svatého Františka z Assisi, přístav Varna, oni se podíleli i na stavbě přístavu Varna. No vidíš to, no. První urbanistický plán města Sofie, Slavianský dům ve vesnici Jablekovo, účast v bitvě na hoře Šipka. No. Tak to je... A to jsem ještě jako ani nepřečetla úplně všechno, čeho oni se jako účastnili, jo. To je... Prý dokonce se viděl osobně i s Vasilem Levským a chtěl ho nějak osvobodit. Podporoval ho v jeho revolučních aktivitách. A pak se zasloužil o památník Sofii Vasila Levského. Jo, tady píšou... Inženýr Prošek se spolu se svými věrnými přáteli vypravili do Edirne. To je v Turecku, ne? No, to je teďka na hranicích bulharsko-turecký, že jo? Kde s nasazením vlastního života rozebral asi 200 metrů železnice a koleje hodili do řeky Marica u Velkého mostu, čímž zmařili průjezd tureckých vojenských jednotek a zdrželi je asi 30 hodin. Tyto jeho činy se ukázaly být nesmírně důležité pro výsledek bitvy. Akci odhalily turecké úřady a Jiří Prošek byl sultánem odsouzen k trestu smrti. V přestrojení za rolníka se mu podařilo uprhnout do Bukurešti, kde až do osvobození pracoval jako překladatel pro ruské služby. No takže jako... Takže jako, kdyby Bulhaři byli bez Čechů? No, tak tady oni opravdu, a oni se dokonce přejmenovali. Jiří se přejmenoval na Georgiho. Fakt? Jo. A Teodor se přejmenoval na Bogdana. A ty tam máš i fotky? Já jsem tady žádný fotky neměla. Ukáž. Jde to tam vidět? Jo, je. Když to je Jiří? Hustý. To byly to teda borce. Nakonec oba dva projevili přání být pochováni v Bulharsku. A umřeli v Bulharsku. No ale za to v tom Edirne, jak tam rozebrali ty kole, tak obdrželi nejvyšší vyznamenání řád svatého Alexandra Nevského. To bude asi ruské vyznamenání, no. Ruské vyznamenání v Bulharsku, jo. No a tak mají furt ještě ten pivovar, nebo nemají? Tady dokonce stránky toho pivovaru vidím, jako jo. Já jsem ti to říkala, jsem na ně koukala. No, dělají furt pivo? No, vypadá to, že jo. Jaký? Jo, dělaj. Bratia Prošek. No. Hele, počkej, viděli jste to někde? Já jsem to nikdy... neviděl, no. Já jsem nikdy neviděla. Hele, tak až to v Bulharsku někde... Zavostříš se, ty mrcho. Mám se dochutnat někdy, no. Je, on se nezavostřuje. Bira, brety a proše. A dokonce dělají i tmavé, to v Bulharsku není moc oblíbené, teda jako ani jsem to neviděl nikde moc. A dělají to ve dvou velikostech, 500 ml a 330 ml. No vidíš. A jak je to jako alkohol, když to má 5,7%? Takový normálně, no. Normálně jako český nebo normálně jako bulharský? Protože oni furt říkají, že to český pivo je strašně silný. Myslím si, že normálně jako český, no. A mohli bychom to někdy okusit, no. No tak jo, a tady mají i jakoby historii těch lahviček. Počkejte, to je hezký.
Takhle, jakože v roce 1942 to vypadalo. A ono se nezaostřuje. Jo, takhle, že to vypadalo v roce 1942. Takhle měli inovaci v roce 2017. A takhle mají 2021. Hezky to mají. Jo. No vidíš, to musíme někde objednat. Mhm. Tohleto. No ale tak zanechali obrovskou stopu v Bulharsku, hlavně kolik vlastně věcí tady postavili, jo. Nebo s čím, prostě na čem se podíleli. Jo, prostě oni si vždycky myslí, že byli těch Bulhaři jako ve všem první, jo. Ale prostě už jako nepřiznají, že se to sice stalo v Bulharsku, ale udělali to tady nějaký cizinci. No, takže to je. Tak počkej, tak to byly no, to byly Proškovy. A teďka tady máme nějaké malíře. Malíř Ivan Mrkvička a Jaroslav Věšín. Jako nevím, jestli zrovna oni tady toho v tom Bulharsku až tolik jako dokázali. Toho dokázali hodně. Myslíš? Jo. Dokázali hodně, ty jejich obrazy jsou velmi vysoce hodnocené, jo, prostě. Dokonce jeden z nich tam zachytil jeden z nejslavnějších obrazů, Útok na bodáky. A nevím, jestli je to Mrkvička, nebo spíš asi Věšín, já se podívám, jo, já ho zkusím najít. No, každopádně to je na Mrkvička v roce 1886. Uspořádal svůj první samostatnou výstavu a pak se podílel ještě na dalších výstavách s Antonem Mitovem. To jakoby mě nic neříká, ale Bulharům to možná něco řekne. A působil teda asi někde okolo Plovdivu. Že? Mm-hmm. A pak se přemístil do Sofie a byl jedním ze zakladatelů Národní akademie umění. No tak, jako jak můžeš říct, že nic Bulharsku nedal. No, asi protože jakoby já nejsem úplně takový jako přes ty obrazy a přes to takovýhle starý obrazy. No. Každopádně tohle, co to je ten Mrkvička a pak ten Jaroslav Věšín, tak to vypadal takhle. A ten byl Jaroslav Věšín, byl v roce 1897, založil malířskou školu v Sofii a byl tam taky jmenován profesorem. Jo, tady můžu ukázat ten jeden z jeho velmi slavných obrazů, Útok na bodáky. To je slavný obraz, to mm-hmm. Jo. Jistě, tak jestli tohle někdo máte doma? Nemáte, bohužel, to je originálně v Bulharsku, že jo. Uhum. Ta hodnota je byla asi nesmírná. Mělo by to být vlastně hodně realistický, protože on se přímo účastnil jako boju jako malíř. Fakt. On bojoval přímo, jako ne bojoval, maloval přímo jakoby blízko toho, no. Tady píše, že byl zpravodajem generálního štábu a dvojorním malířem knížete Ferdinanda I. Mhm. A tak tady píše, že obraz Koulovačka, nejde obraz Koulovačka, dosáhl na aukci v Praze hodnotu 700 tisíc korun. No tak ten tady zrovna nevidím, no. A většina jeho obrazu byla oceněno až 100 let po jeho smrti, no tak. Tak vždycky nejvíc, největší cenu mají ty obrazy po smrti. Obraz Koulovačka. Tak tady nemám. To nemáš? Zimní výštka, návrat z trhu, Útok na bodáky, Kočovnici za soumraku, Motiv z Balkánu, Setkání u studny. Tak to se nedozvíme. Ale tak samozřejmě ukázal to starý Bulharsko, že dokázal ho zachytit, dokázal zachytit bulharskou historii. To se přece cení hodně, no. Dobře. Tak koho tu máme dál? Václav Dobruský, první ředitel Národního archeologického muzea.
Byl to český archeolog, epigrafik, numizmatik a je považován za zakladatele bulharské archeologie. A nebyl to ten Jireček náhodou taky? No tady vlastně archeologové byli, Jireček byl historický archeolog, Škorpilovci byli taky archeologové, takže tady... Ne, to je, jsem myslela Škorpilovce, ne? Jo, ale tady vlastně jako těch archeologií založili prakticky Češi, no. Do Bulharska byl pozván jako mnoho jiných českých intelektuálů té doby. Což jsem se zval jenom intelektuálové. Tak hloupí tady nezvali. Tady asi nemáme co dělat. Učil latinu na gymnáziu v Plovdivu, to je zajímavý, tam se učila latina, jo? Tak obecně Plovdiv je město univerzit. Zahájil svůj archeologický výzkum staré Trákie, není to někde tady? No, no musí to být někde tady určitě, že jo, tady staří Trákové byli hodně. Aha. A stala se ředitelem Národního archeologického muzea v Sofii. Soběžně prováděl vykopávky. A objevil přitom starověká města. Oescus? Oescus? To je latinsky? Nevím. To bude spíš možná řecky, no. Co? Nikopolis. Nikopolis ad Istrum? No, vidíš to. V roce 1910 se stal obětí intrik a musel opustit jak místo ředitele, tak Sofijskou univerzitu a proto se vrátil do Prahy. A teďkonc, sládek Franz Milde, tvůrce pivovaru Šumensko. A to už asi, mm-hmm. To už se prodává, ne? To se prodává, samozřejmě Šumensko se prodává, pije. Takže koukněte, to je on. Zaustřilo se to. Takže v roce 1881 odjel do Bulharska, kde začal pracovat jako sládek v pivovaru Sveta Petka. Sveta Petka v Ruse. Mhm. Je. Yeah. Aha, a v roce 1882 teda asi vznikl nějaký nový pivovar, že? Šumenu, no. Šumenu. A tak se stal sládkem nově založeného pivovaru a podílel se i na jeho výstavbě. V roce 1883 byl pivovar dokončen a vystavena první várka piva. A vlastně zůstal až do konce života v Bulharsku a zemřel v roce 24 v Sofii. Takže pivo Šumensko, tak to už ale... Mm-hmm. To už ale dá koupit, že jo? Takže zase zatím stojí Čech, jo? Další je architekt Josef Schnitter. Josef Schnitter, jako v Bulharsku se to psalo Josef Schnitter, Schnitter, jako asi s tvrdým znakem, ale jinak to je jako německé jméno, asi Schnitter. Asi německé příjmení. Tak, tohle je on. To jsem vás zavedla předtím. No a to byl český stavitel. Počkej, podíváme se, co to je postavil. Architekt města Plovdivu. Teď to jsem říkala. Mm-hmm. Je, tak to byl zase nějaký takovej ten, co tady bojoval. No, dělal fortifikační práce, no. A co to je? Fortifikace je pevnost. Stavěl pevnosti. Stavěl opevnění na bulharsko-turecké hranici. V roce mezi lety 1878 až 1885 navrhl a postavil novorenesanční dívčí gymnázium, zvonici kostela svaté Bohorodice, kostel svatého Jiří, kostel svatého Cyrila a Metodie, budovu prefektury, dům s knihkupectvím, dům D. Mančova, dům J. Grueva, dům H. Gendova. Tady a vedl výstavbu opevnění na bulharsko-turecké hranici. A stěžení jeho prací, jeho životní prací se stal plán, který mu byl zadán, takže oni si ho na to vybrali. Mhm. Nejdříve nechal město zaměřit a poté vypracoval katastrální plán. To trvalo 18 měsíců? Bylo hodně, že přece jenom velký město. Oh. Takže to celé, jako jak bude vypadat a tak to vymyslel tenhle člověk?
No, ne, jako ne, podejpad nějak vypadal, že, ale No to nějak jako on to, regulovalo. on do toho roku vlastně musel vytvořit nějaký plán, jak bude ještě vypadat dál, že jo. Plán zahrnuje unikátní systém čtyř tříd orientovaných podle světových stran, regulaci řeky Marici a návrh městské zeleně. To je obří projekt, A pak no. tady jsou ještě další domy, které v tom Plovdivu navrhl. Dům I. Gerdžikova, dům I. Andonova, rodina Sveštarových, obchodní dům Orodzibak, kde byl poprvé v Bulharsku použit železobeton. Tak se jim to zalíbilo, že tam musí jít spát i do moře. Je to železobeton? No. No. Jo, strašně moc baráků, tady to ani nebudeme číst. Byl od roku 1905 bulharským občanem a v roce 2006 byl jmenován čestným občanem Plovdivu a v roce 2012 mu tam byl odhalen pomník sochaře Svjatka Syromašského. No, ještě v roce 1911 vypracoval návrh nové městské vodovodní sítě, jo, takže to je úplně neskutečný, co on všechno dokázal. Že to vůbec jako nesouvisí, jo, ale seznámil se svojí budoucí manželkou tehdy, když mu během svého pobytu v Plovdivu, kde se zastavila na cestě do Cařihradu, vysypala drobky z okna na hlavu. No tak. No víš, no. Hlavně, že to mělo, hlavně, že to splnilo účel, no. A jeho pravnučka Maria Šnitterová se stala děkankou fakulty filozofie a historie na Plovdivské univerzitě. Ta by ještě mohla žít. To asi žije. No. Jo, a poslední je Antonín Kolář, který byl zase teda architekt a Zuzana mi pro změnu navrhl jako plán Sofie. Tak co vy prostě... To je neuvěřitelné, co tady ti Češi všechno udělali. To si jo. Jak se dostal do Sofie, jo? Z domova odešel, aniž by řekl kam. Až po 2 letech se rodiče dozvěděli, že je kresličem v srbském Bělehradě u místního stavitele. Tady je dokonce nějaká jeho fotka. Hele, bulharská vláda odmítla jeho projekt chrámu Alexandra Nevského a proto dotčen nedůvěru ze státní služby odešel. Jo. Odešel. Kam odešel? Prostě odešel. Celý život prožil jako starý mládenec. Takže byl to hlavní architekt hlavního města Sofie. Jeho úkolem byl vyčistit město, demolice mnoha domů a změny blátivých a téměř nesjízdných ulic. Byl autorem prvního územního plánu hlavního města. A ve své době tam postavil nejvýznamnější budovu. Budovu Národního shromáždění, Ústředního vojenského klubu, Důstojnického klubu, Vojenské akademie Georgi Rakouského, Grand Hotel Grand Hotel Bulgaria. No, Je vidíš to. zajímavý. Hlavní nádraží v Sofii a pomník národního hrdiny Vasila Levského. Za života byl oceněn ruským řádem svatého Stanislava a pamětní medailí svatoanenské stuzy. Na svatoanenské. Pamětní medailí na svatoanenské stuze. Tak. No, svatoanenská, V jo. Sofii je po něm pojmenována ulice Antonín... Ne, počkej, to přečtu bulharsky. Ulice Antonín Kolár. No, vidíš to. Ulice Antonín Kolár. To je blbý. No, ale tady máš třeba to, co on navrhl, nějaký ty stavby, jo, nevím, jak se ti to podaří otočit, jo, ale jako klobouk dolů, no. Hezky, proč nic takového nenavrhl někdo jako v Praze třeba? No. A to tam jako někde stálo? Tam asi stojí teďka, ne? Pořád to tam stojí? Asi jo. To je fakt pěkný. No, podívej se na ty další věci, nebo nádraží dokonce měl. No a tak kromě nějakých osobností, tak ještě vesnice založená jako Čechy, tak byla vesnice Vojvodovo, která měla ve 30. letech 20. století 800 obyvatel a z toho bylo přes 600 Čechů. Ano. Bohužel už tam moc Čechů nezbylo, nebo skoro žádný, no. Je to vlastně, Češi tam dorazili z Banátu.
No a ještě do Podemu, to je taky nějaká vesnice tady. Tam zase žili Slováci. A žili jich tam 210. Žili v odděleném sousedství, jako teda asi od Bulharů, že jo, v charakteristických slovenských domech. A v roce 1934 se tam postavili evangelický kostel. No. A v tom Vojvodově taky měli, vlastně tam žilo hodně těch Čechů, měli to vlastně, to byla prakticky česká vesnice, ale v roce 1950 se většina z nich přestěhovala do Čech. Předtím tam ale zase došli z Banátu, no. Jo, většina těch Čechů se v roce mezi lety 1948 a 1950 vrátili zpátky do Čech. Zůstali tu hlavně ti, kteří měli bulharského manžela nebo manželku. No, takže opravdu je to škoda, no. No tak snad se jednou za nějakých 100 let, jako bude psát o nás. My jsme tady obohatili bulharskou kulturu. Tak to mě rozesmála. Tak asi ne. Tak to bude z dnešního videa asi všechno. Mm-hmm. A budeme rádi, když nás budete sledovat, odebírat, když třeba napíšete nějaký komentář a když nás budete sledovat na sociálních sítích, na Instagramu, na Facebooku a na TikToku. A my se uvidíme zase u dalšího videa. Ahoj.